Dámy a pánové, máme slavnostní výčet odstartováno. Jeden ze stříků Express týmu vytahovaný pedál, ale vypadá to, že už opět na co první předává Express.cz Tufo tým Kolíndově. To znamená v tuto chvíli Alvin Tomášek předává Magdaléně Mišoňové, která jako první vyráží do toho ostrého kopce a podívejte se, jaký mají velký náskok. V tuto chvíli dochází k předání také u České spořitelny. Brácha předává se, že to znamená Honza Sáska na Terezu Sáskovou. A Terka Sásková vyrazila na druhé pozici a v tuto chvíli vyráží také Tereza Tvarušková. V barvách týmu Express CZ Tufo tým Kolín jedna. Kuba Kučera byl tím, který dokončil svůj první úsek a předal Tereze Tvaruškové k třetí pozici. Takže Express CZ Tufo tým Kolín 2 vede. Česká spořitelna Specialized Junior MTB tým a v tuto chvíli na druhé pozici Express CZ Tufo tým Kolín 1. Jede na pozici číslo 3. Tady už máme čtvrtého a pátého muže. Tady to bylo hodně těsné. Máme předáno, co se týče týmu 4 a co se týče týmu číslo 6. To znamená Liko Klub Prachatice. Víra Skála předává Nele Viktorové a Nela Viktorová v tuto chvíli je na čtvrté příčce. V tom červeném dresu stoupá před růžovou Monikou Kučerovou, která jede za head pro tým Opava na páté pozici a převzala tu pomyslovou štafetu od Martina Tvaroga. V tuto chvíli už stoupá také Ondra Zelený, který jede na šesté příčce. Ondra Zelený je hostujícím závodníkem. V barvách týmu Arastra Cycling přebral štafetu od Filipa Jecha a tam jsem osobně hodně zvědavý, jak vysoko se podaří Ondrovi Zelenému prokousat tou startovní listinou. Ondra Zelený nezvykle v těch oranžovo-červených barvách přiletěl přes Mitas Bridge. Sledována Pavlou Havlíkovou, která samozřejmě nemůže jet v jiných barvách než v barvách týmu Kooperativa, což je tým, s kterým je leta spjatá. Pavla Havlíková tedy prostřední úsek v dresu Kooperativy na sedmé pozici. Převzala štafetu od Václava Weberky, ale v prostoru startovat cíle ještě stále máme dva čekající. S osmičkou se netrpělivě ohlíží Lukáš Bušek, kdy už bude moct převzít svůj úsek od Tomáše Koštála. A čeká také Denisa Pravencová, která by s devítkou měla převzít štafetu cyklotýmu Kolárna od Josefa Machače. V tuto chvíli už přijíždí ten červeno-černý dres, červeno-černé barvy cyklotýmu Kolárna. Devítka Josefa Machače předává devítce Denise Pravencové. A Denisa Pravencová už řadí ostřejší převody. Teď vyjíždí na val ostrá pravotočivá 90 stupňová zatáčka a už i předposlední tým vyráží na trať a v tuto chvíli s velkými problémy probíhá také předávka. Samuelovi Roušovi a sám teď opravdu za to bude brát do prvních metrů, aby se co nejdříve dostal na čelní pozici. Já vidět na Tomášovi Paprskovi, že se teď samozřejmě otáčí, protože už začíná tušit, že ta ztráta je poměrně velká. Co se týče odhadů, tak samozřejmě Tomáš Paprska by měl být tím nejrychlejším porcem v rámci toho třetího závěrečného úseku, ale teď bude záležet, jak moc velkou ztrátou bude svůj úsek přebírat. Mezitím už to vypadá, že se sami Rouš přiblížil Garetě Rote. V tuto chvíli předáváme také v rámci týmu Express CZ Tufo tým Kolín 1, také druhý kolínský tým už předává, takže jak Tereza Tvarušková, tak Magdaléna Mišoňová už předali svým týmovým parťákům a budou si moc po tom druhém úseku oddechnout a podívejte se na to tempo, jakým opravdu Tomáš Paprská letí do kopce na třetí pozici. Stejně tak Daniel Žvák ještě nezdává šanci týmu Express CZ Tufo Kolína na přes Mitas pryč na třetí příčce a tady jsem opravdu hodně zvědavý. Krásně parádním tempem také Daniel Žvák na čtvrtém místě přeletěl, mezi tím nám tady došlo k předávce. Ten pro týmu Opava, kdy Tomáš Vítek přebírá štafetu od Moniky Kučerové. Na čtvrté pozici už také Kooperativa předává, konkrétně Pavla Havlíková pácá po zádech Michaela Bendu, který je finisherem Kooperativy a teď do toho prvního ostrého stoupání, zatímco už fanoušci samozřejmě
samozřejmě zaujíme i své pozice kolem tratě, aby povzbudili své favority. Ještě tři týmy tady máme v prostoru startu a cíle, které neměly přidáno a ještě nevyrazily do závěrečného úseku. V tuto chvíli tým číslo 4 Liko Klub Prachatice. Nela Viktorová předává Václavu Dostálovi, který v typických červených barvách prachatické stáje vyráží do úseku, už přijíždí do prostoru startu a cíle. Konkrétně je to Lukáš Bušek. Jde vidět, že má na sobě i šrámy, je zavlácený, to znamená, tam byly i nějaké skluzy a pády. A od Lukáše Buška právě Klára Minaříková vyráží s osmičkou na své startovní tabulce do čela. Dámy a pánové, už se ale podívejme doprava směrem nahoru do lesa, protože tam vidíme stále v čele trest týmu Česká spořitelna Specialized Junior MTB tým. To znamená, že se stále daří Samuelovi Roušovi držet tu čelní pozici. On tu nedaří se mu jí držet, mu se jí podařilo získat, protože sám přebíral na druhé příčce. A dostal se pravděpodobně před Anetou Novotnou. No a pokud koukneme do svahu znovu, tak už tam vidíme Tomáše Paprsku. Takže Tomáš Paprska už je... metrů. A mistr republiky ve štafetě roku 2019 se stává Jan Sáska, Tereza Sásková a Samuel Jirouš. Česká spořitelná Specialized Junior MTB tým. Česká spořitelná bere zlatou medaili a jsou republikovými šampiony, dámy a pánové. Takže skvělá práce mladíků z České spořitelny, ale samozřejmě stále se ještě jede o medaile, o tu stříbrnou a o bronzovou. A ta stříbrná pozice přijíždí právě a teď, dámy a pánové. Druhé místo Jakub Kučera, Tereza Tvarušková a Tomáš Paprska, Express CZ, TUFO, tým Kolín 1. Druhé místo vícemistři České republiky ve štafetách roku 2019. No a i souboj o bronzovou medaili černo-žluté barvy, konkrétně Alvin Tomášek, Magdalena Mišoňová, Daniel Žvák a bronzová medaile Express CZ TUFO tým Kolín 2. Bronzová pozice s úsměvem na tváři si pro bronzovou medaili přijíždí Dan Žvák. Místo pro tým Adastra Cycling. Adastra Cycling tým čtvrtá pozice, ztráta 2 minuty 9 sekund, páté místo pro tým číslo 6, Martin Tvarok, Monika Kučerová a chvíli po pádu na finisherském úseku Tomáš Vítek. Bronzový medailisté mistrovství České republiky štafet tady v Hlinsku, Express CZ TUFO tým Kolín 2. Stříbrné medaile, druhé místo, stejné barvy. Jakub Kučera, Tereza Tvarušková, Tomáš Paprska, Express CZ TUFO tým Kolín 1. Tak, zatím ty barvy byly úplně stejné, teď přijdou barvy jiné. Místo první, zlaté medaile a titul mistrů České republiky roku 2019 ve štafetách získávají Jan Sáska, Tereza Sásková, Samuel Jirouš, tým Česká spořitelná Specialized Junior. Mimo jiné také mistrovský titul rodinných týmů. Velmi férové a přátelské gratulace mezi jednotlivými sestavami. No je to byly opravdu až do posledního kola, vlastně až v tom posledním kole nám to finálně vykrystalizovalo.
tak já zítra pojedu. No a ředitel závodu společně s prezidentem Českého svazu cyklistiky přicházejí s gratulacemi a s těmi nezbytnými bronzovými, stříbrnými a zlatými medailemi, ale samozřejmě také pro vítězí tým mistrovskými dresy. Já jsem si svoji trh ještě neprojela, takže já jsem prostě hlavní je, že venku. Podium opravdu praská všech, jak se říká, ono je standardně konstruováno samozřejmě pro individuální závody. Protože štafetu máte možnost programu Hellbank Strapak Mountain Bike Cupu vidět pouze jednou za rok a to právě v rámci mistrovství republiky, které se tento rok 2019 odehrává v Lipsku. Kromě medailí samozřejmě přichází samozřejmě hodnotné věcné ceny a ode mě také pozvánka, ať už na zítřejší nebo nedělní program. Zítra ráno už v 9.00 začínáme technickými žákovskými disciplínami a také českým pohárem minime od 10 hodin. Závod expertů a Masters přijde na řadu ve 13.15. No a pokud nakoukneme až do toho nedělního elitního programu, tak elitní ženy na trať vyrazí ve 12.30 a elitní muži v neděli ve 14.30. Dámy a pánové, mistrovství České republiky štafet 3 nejrychlejší, dvakrát Express.cz Tufoldín Kolín a mistři republiky z České spořitelny. Se fotí než dneska, tak doufám, že to aspoň napustujete a že ty palečky na sociálních sítích budou naskakovat. Velká gratulace, velká gratulace. Doufám, že všichni štafetáři se pořádně rozehřáli před tím.